A nyní tip, jak ušetřit při stavbě nebo rekonstrukci. Vezmeme karton, třeba z krabice od bot, rozmícháme sádru s vodou a... Hele, jdi si s tím bordelem hrát někam jinam, jo? My tu makáme! Když chcete sádrokarton, zajeďte do Saretu. Pomůžeme s výběrem materiálu i konstrukce. Nabízíme kompletní systémy Rigips i Knauf, včetně zdravých sádrokartonových desek Active Air. Na přání zajistíme montáž a doprava, ta je u nás skoro zadarmo. Saret. Sádrokarton z Vršovic. www.saret.cz